Ahoj, protože v dnešní době je moderní natáčet mobilním telefonem, tak tohle je teda ukázkový video točený na mobilu novým Xiaomi Redmi 7A. Tak. Máme tady pejska. Je to teda základní model nových smartphonů Xiaomi řady 7. Můžeme si otočit. Má teda taky nějakou inteligentní kameru. A tohle je teda jenom rychlý video. Vím, že dřív teda starší modely 4A, 5A měly problém s hlasitostí natáčeného zvuku, kdy byl zvuk hodně tichý po natočení. Dory, Dorink, stůj. Ukaž. Ukaž se nám. Ukaž se nám. Co tam máš? No. Kuk. Hodná. Tak jo, teď je zapnutá teda kamera na přední straně. Novýho telefonu Xiaomi Redmi 7A, už to říkám po několikátý, je to důležitý říkat. Tak myslím si, že pro obyčejné točení nějakých momentek určitě dostačující. Na základním telefonu levnějším. Můžu se podívat ještě na nějaký makro, jestli to umí zaostřit. Tak jo, a to je dneska všechno, odebírejte moje videa a zase příště, ahoj.